Nevím, že by to neviděli vůbec. To máš dalíka. To mohlo být nějaké... Tak babče budu. Tak se máš to. To je dobrýš. Boxík, 3, 2 na teď. Odvážné, řížné až k nevíře. Svalnatá těla ona mají, soutěže a bitvy ty vyhrají. Tak další tým, jak jsme se jmenovali my. Čarodějnice a čarodějové. Super. A teď řekneme po 3, 2, 1, teď. Čarujeme ve dne v noci, všechno máme ve své moci. Černou kočku v erbu máme, všechna kouzla ovládáme. Super. Tak a my se jmenujeme? Hobiti! 3, 4. My jsme parta hobitů, bude v řádištu kliku. Na táboře vyhrajem a medaile dostanem. Hobiti! Tak je vždycky líbilo se vám ten týden tady na táboře? Bylo nějaké slova, to já nevím, jo? Líbilo! Ještě pořád, já nevím, co? Jo! Jo, to fajn, přijdete zase? Jo! Určitě. A připravili jste si pro rodiče pohádky? Ano. Dobře. Takže začneme tou nejdelší a nejpočetnější a to je pohádka o Popelce.